Dobrý den, jmenuji se Jan Dušek, je mi 36 let. Mám 3 děti, jsem rozvedený a v současné době jsem v invalidním důchodu. Nicméně ta myšlenka cesty, poutě do Santiago de Compostela mě neopustila a má touha se změnila v potřebu. Už díky tomu, že sedím na vozíku, chci ukázat všem lidem a zdravím především, že vozíkem život nekončí. A některé věci, které se zdají být nemožné, jsou možné. Stačí pouze chtít. Tak ahoj, jmenuji se Petr Hirš. Putování se věnuju od roku 2010, kdy jsem vyrazil pěšky do Santiago de Compostela. Pak jsem strávil na cestě dalších 2,5 roku a došel jsem do Říma a Jeruzaléma. Možná jste o mě slyšeli nebo četli s tím, že jsem chtěl obejít pěšky svět. A tomu jsem věnoval další 2 roky života. V roce 2014 a 15 jsem nachodil dalších 7000 kilometrů, ale nakonec jsem si to rozmyslel. A místo toho, abych chodil sám, jsem se začal věnovat tomu, že provázím a doprovázím lidi na poutích. A tomu jsem se věnoval celý rok 2016 a hodlám v tom pokračovat i v další době. S Honzou se znám od roku 2013, kdy jsem se vrátil ze Santiago, Říma, Jeruzaléma. Začal jsem chodit do kostela, poznal jsem ho jako fajn kluka, ale od té doby jsem ho začal navštěvovat u něj doma. A Honzík mě v roce 2014 doprovodil v první etapě pěšího putování kolem světa. Jeden den se mnou šel ze Dvora Králové přes domov svatého Josefa do Jaroměře. To bylo moc fajn. A když jsem ukončil projekt kolem světa v roce 2016, jsem u něj byl na návštěvě, tak on pronesl jedno odpoledne památeční větu, kdy říká: Péťo, já chci do Santiago. Na ten moment jsem čekal a v tu chvíli jsem pochopil, že jsem tady pro něj, abych mu pomohl a podpořil ho v tom realizovat svůj sen, aby mohl dojít nebo dojet do Santiago. Ten den jsme se domluvili a začali jsme kout, pikle a plány, jak to zrealizovat. Nikdy jsem nepoužíval slova neumím, nedokážu, nezvládnu. Všechno jde, ale musí se chtít a mně se chce. To znamená, že nejenže dojdu tam, respektive dojedu, nedojdu. Dojedu tam, ale dojedu i zpátky. A podám od své cestě, která bude především duchovního rázu, svědectví. Chci to udělat. Nevím, jaký bude výsledek, ale někde jsem slyšel, že i cesta může být cíl. Kamíno na kolečkách.